Aho, aho. A probubláme dopředu hezky. A výpad na kroazy. A zvolna glisy. A zvolna glisy s otáčkou, prosím. Ještě jednou se otočím až na mě. A grand plié. To není grand plié, prosím, to je demi plié. Grand plié je velké plié, prosím. Grand plié. A vydržím? Tak, prosím. A teď hezky za mnou, žádný krok sum krok, tak, prosím. Víte, co to je pazalé? Ano, krok chodivý. Správně, normální krok. Normální krok, asi takhle, prosím. Ne, jako když jdete mamince nakoupit a nesete těžkou tašku, prosím. A hezky vykročíme pravou, tak, nejsme na cvičáku a raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, tak a ty skoky ve střední části, prosím. Aby měli balón, aby měli balón, tak, no dámy, skáčeme, brzy skáčeme, no a šup, a šup, vy mi skáčete jako drakovni, prosím vás. Zkusíme si to raději hned s hudbou, ano. Hudba, voilà. Kdo to je? Hugo Snavdn. Cizinec. Umělecký pseudonym. Ano, správně. Tanec je nejstarší umění, dámy, a proto prosím, scyte a hodíme to do figury a pik, pik, póza. Vy ho znáte, Ryžo? Má tady v blízkosti chalupu, tak jsem ho požádal o spolupráci. Dělá to úplně zadarmo. Máme štěstí. A malá piruet. A pik, pik, bu, a dva, a pazale. Rejžo, ale ty víly mají při tanci zpívat. Podívejte, jak jsou udejchaný. A šup, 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 a větrničky dámy. Hugo. Ty máš kukadla jak zrcadla. Božinku.